Všichni ty fandí. Zdar, já jsem Matěj Okrulica. Já jsem Aleš Kalan. Čau. Jsem Libor Stajvin. Já jsem Honza Schreier. Čau, jsem Honza Schreier. Čau, jsem Honza Schreier. Já jsem teď vlastně ten Ty jsi Lukáš Táčů. Já jsem Píncek. Čau, David Slovica. Aleš Schreier. Těším. A my jsme jako Šestný trans. Jedeme autama na zápas. V Ostravě. V Ostravě, v Porubě. Tak hrajeme v neděli ve 12. Jednu. 12:00. Sunny Trans a Marios. jo. A Vířov. Warriors, Avižov. S kým hrajem? Sankla Zupava, Warriors, Avižov. Víc nelze dodat. Zbytek na Facebooku. Sraz 10 u Jelena. 12 se hraje. Přijď. A přijde i Strejda Dušan. Často podepíšu. Aha.